Ahoj. Tak co, byl jsi hodný, tak se nemusí zlobit, táto máš, ne? Byl jsi hodnej úplně. No, To čerti. takhle teda máme jiný informace. Máte ten tablet, No, slyšel jsi to? máte Já mám suchý sen, víš. Honzik suchý, Matěj, viděl tvůj hlavu. Ale ty prý si jedeš s tabletem. Když nemáš to máš zakazaný. Je to pravda? Já myslím, že oni to o tobě vědí, jak je to To možné. víme úplně všechno. Tak rozdí to nebude. Kubek. A už to, Ale koukej, to tak vypadá. nám slib, že už to dělat nebude. Už to dělat nebude, Honzik. Co, slíbíš nám to? No počkej, ne nebo jo? Hej, Kuba. Ne nebo jo? Hej, Kuba se nebojí taky, tak. Tak co, nebudeš to už dělat? No, Ne? Tak tam to můžeš vydělit, říct nám nějakou básničku nebo písničku. Umíš Musíš něco? za prstíky. slyšel jsi to, taky se nechci to prsty. Tak povídej nějakou tu básničku, Tak šup. šup. Ne, my Počkej, ne, neslyšíme. Pořádně, jo? Tu už jsme slyšeli, ale za to se Vejstuška nedává. Pořádnou básničku. Tak budeme zpívat spolu. Stejně tatínek musí zpívat. Jo, tak pozor. Tak to zpívá. Ve strážním ši seděli dva hoši, kouřili hovana. Kejvali nohama, nás nebezpečí, nebo zbrečí. Sedíme nahoře, čučíme. No, výborně, tak to jsme dneska ještě neslyšeli. Výborně to brácha, jo. A tu jak čerti? Tady máš, to jsme tě přinesli. Ještě od druhého čerta dostaneš. Teda, ty si asi zlobil. budeš hodný. A koukej, To bych se bála i já teda. Trošku bude. Teď to má něco veselý. taky si vem, a než se ani pozdech, jo? A jak si říká? A ty, Kubičku? Počkej, já to ještě pro mráku. Teda si ne. Ty to, tady jsou samý dobroty. Taky si to vezme. Taky, Jo. jo. Děkuju. To ještě nemůžu. Tak, Dělá to matky nekratost. Tak počkej, musíme taky čertům poděkovat, viď? Tak a budete hodně kluci? Honzíku, budeš hodnej? Dobře. Kdyby ne, tak mi tatínek nebo maminka zavolá. za rok zase přijde. Tady máte výběr z Ta poslední štace bude veselá, viď? Jsme na první šlopci. Zaš peruši vytáhnem dolů, to nevím. A to maminka. Ne, maminka nebude jít zpívat. Maminka by mohla zaspívat. Zaspívat. Ne, maminka nespívá. Je. Já bych si ti do pytle nevešla. Ale my máme dva pytle. Maminka nám udělá básničku. Maminka neumí žádnou básničku. Musí maminka. Honzíčko, pojď pomoct tím broukem. Pojď, Honzíku, pojď ještě s maminkou. Tak pojď. Tak pojď. Leze. Vítr do něj šťouch. Převalil se na záda, to vám byla paráda. Tak to bylo pěkný. Honzíku, to vyfotí se s čertama, s Mikulášem a s Andělem. Tak pojď, my necháme čerty vzadu, pojď se s námi vyfotit, pojď. Pojď.